Pojďme se podívat na jednu poměrně neintuitivní věc, která platí především pro hororové filmy, ale může fungovat i v akčních snímcích, sci fi fantasy nebo kdekoliv jinde. Jedná se o jednoduchý fakt, že méně padoucha může znamenat mnohem víc zábavy. Je to věc, která by nejspíš dokázala poměrně zásadně vylepšit mnoho komiksových filmů, které tenhle koncept evidentně odmítají, protože potřebují, pořádně ani nevím co, hádám ukázat západník poráká v plné kráse, nechat ho pronést pár monologů, chodit kolem a tak dále, tak podobně. Tahle strategie samozřejmě může být efektivní. Podívejte se na Thanose v Infinity War, nebo třeba na Jokera v Batmanovi. Mimochodem, už jste hodnotili Nolenovu Batman trilogii na Kinoboxu, partnerovi kanálu odkaz v popisku, hm? Uh, jo, já to jako poslušný editor udělal. Až jsem se tady skoro zapotil z toho klikání na myš. Po hromadě dešťů přišlo pro změnu strašný vedro. No a jak s ním bojovat líp, než vyrazit na vodu? Samozřejmě myslím virtuální vodu, kterou mi dodal sponsor dnešního videa, World of Warships. Tahle hra je k dispozici zcela zdarma na všech konzolích i PC a můžete ji hrát v týmu se svými přáteli. Navíc má fakt realistickou grafiku, dynamické mapy, na kterých se mění počasí a obsahuje víc než 600 autenticky stvárněných historických válečných lodí ze 13 různých zemí. Vydejte se na vodu se mnou díky odkazu v popisku videa a získáte! 500 dublonů, 2 miliony kreditů, vynikající loď čtvrté úrovně, 7 dní prémiového účtu a 6 velitelských dovednostních bodů. Tak zhůru na palubu s tímhle balíčkem v hodnotě 25 euro, zahrajte se aspoň 3 hry a já se vrátím k tomu videu. No, oba těle záporáci jsou bráni jako skvělé postavy a je to určitě tak z části díky tomu, že měli šanci se na plátně pořádně předvést, že ano. On je to takový nový trend, že necháme záporáka pořádně u Ukázat veškeré jeho motivace, protože pak se do něj člověk může vcítit a chápat ho na tak trochu vyšší úrovni a vlastně mu je lehce přát vítězství, přestože v ideálním případě samozřejmě pořád fandíme hlavnímu hrdinovi, že ano. Nicméně to, že dáte záporákovi motivace a uděláte ho hodně lidským, mu zároveň poněkud ubírá na hrozivosti. Tajemno je věc, které se lidé prostě bojí instinktivně, takže čím víc toho o záporáku, vy víte, tím menší tendenci máte se ho tak nějak automaticky bát. Jednoduchý koncept, na který se v poslední době, vlastně u komiksovek hned na začátku, docela dost zapomnělo. Vzpomeňte si na prvního Ironmana. Oba Daya se v něm na plátně objeví na 20 minut a to bohatě stačí na to, abychom si užili jeho osobnost a zjistili přesně, co chce přestože proč přesně to chce, mimo faktu, že je to chamtivá svině a Stark ho sere, nám zůstává tak trošku záhadou. To je hádám první věc, kterou vidím jako problém. Pokud je záporák na plátně často, tak by to mělo být kvůli tomu, že důkladně zkoumáme jeho osobnost, minulost a děláme z něj sympatickou nebo tragickou postavu. Samozřejmě můžeme to udělat prostě kvůli tomu, že je to absolutně neuvěřitelně charismatická postava, která dělá každou scénu lepší, ale Obadája není ani jedno z toho. Tím bych nechtěl nějak utočit na Jeffa Bridgese, který tu hrál Iron Mongra. Jeho výkon byl velice slušný, jenomže neměl dost dobrý scénář na to, aby ukázal svoje charisma, který evidentně má. Pokud mi nevěříte, koukněte na film Big Lebowski. Ale srovnejme si Obadáju a jeho 22 minut na plátně s Hannibalem Lektrem v Mlčení jehnátek. Ten má k dispozici 16 minut, ale během nich nás dokáže znechutit, Vyděsit, ale zároveň přesvědčit o tom, že je to velice inteligentní a nebezpečný člověk, který má velice odlišné požadavky na dobré stravování než většina z nás. Ne, dobře, to si dělám trochu srandu. A oba dáje je výrazně jiný typ záporáka, ale. Pointa je, že by mohl působit nevyspytatelnějším, záhadnějším dojmem, nebo by klidně i mohl mít silnější motivaci pro pomstu Starkovi a tím se stát sympatičtější postavou. Ale on je v takové podivné šedé zóně. Měl pocit, že Stark dost nepřispívá společnosti Stark Industries, což upřímně, jak se k tomuhle dostal, vzhledem k tomu, že Stark doslova tvořil všechny ty zbraně? Samozřejmě, že když se pak rozhodl podnikat v oblasti energií a ukončit výrobu zbraní, tak to dává už docela smysl, ale on se ho chtěl zbavit od začátku filmu, že jo? A neříkám, že je jeho motivace totálně zmatená nebo nesmyslná, ale úplně nejsilnější taky není. Představte si, že by Obadája byl prostě podivný, totálně autisticky působící psychopat, jako Beneflek ve filmu Zúčtování, kde hraje zabijáckýho účetního, že jo? Totální kouzelník z čísly, který všechno dělá podle jednoho denního režimu, s nikým se moc nekamarádí, efektivita je pro něj prostě všechno, na co se zaměřuje, ale Tony se ho právě kvůli tomu drží, protože je to nejlepší učitní lomno matematik, který ho kdy potkal a hotovka. Pak by dávalo smysl, že vykalkuluje škodlivost Tonyho eskapát v podobě pokud a dejme tomu činů, který poškozují v očích veřejnosti tu značku Stark Industries a díky tomu dojde k závěru, že jeho přínos v podobě vynálezů, jejichž počet třeba ještě k tomu kles protože alkohol začíná líst Tonymu na mozek, se prostě nevyrovná škodám, který tady Tony napáchal a teda Máme tu záporáka, který je zajímavý, protože Ben Affleck ve zúčtování je prostě cool postava, to mi sakra můžete věřit. Navíc má mnohem silnější, jasnější motivaci a navíc je extrémně odlišitelný od typického zlýho biznismena, kterýho jsme už viděli milionkrát. Upřímně mi připadá docela jasný, že záporák by měl působit trochu divně, Možná až nelidsky, aby z něj publiku mělo o něco větší strach. Zahnat nějakou jeho základní vlastnost do extrému by měl být v podstatě první krok každého scenáristy. Podívejte se na Jokera v Dark Knightovi. 33 minut na plátně, což je poměrně dost, ale přesto se za celou tu dobu vlastně nedozvíme, co přesně ho motivuje. Nevíme, jak se stal tím, kým se stal, přestože nám dá tři různé verze, nebo vlastně právě proto. Celou dobu sledujeme prostě jeho čerý šílenství a snahu nastavit. Godhemu zrcadlo. Trochu pokřivený a šílený zrcadlo, ale stejně. Joker se v každé scéně chová absolutně šíleně a díky tomu je extrémně odlišitelný od ostatních záporáků. Vidíme, jak málo mu záleží na vlastním životě, když na sebe nechává najíždět Batmana a tak dále a tak podobně. Vlastně se dost odlišuje i od ostatních stvárnění Jokera, protože ti jsou šílení tak trochu jiným způsobem, že ano. Samozřejmě ale ne každý záporák může být tak neuvěřitelně zahraný a šílený po všech stránkách, to je dohromady jasný. Problém je, že postavy jako Obadája nebo Darren Cross prostě nemají žádnou vlastnost, který by se herec mohl pořádně chytit a udělat tak postavu jednoduše zapamatovatelnou. Marvel si tohle tak nějak uvědomil a zvolil si cestu díky, který se dostali k prvnímu ceněnému záporákovi. A tohle cestuje samozřejmě ta schopnost publika vcítit se do záporáka. To se poprvé stalo u Lokiho v prvním Thorovi a Avengers, ale upřímně bych řekl, že Loki. Nebyl až tak populární kvůli tomu, že motivace bratra, který prostě není tak schopný jako sourozenec, jsou obecně tak neuvěřitelně snadno pochopitelný a můžeme se do nich vcítit, že jo? Řekl bych, že je to mnohem víc kvůli tomu, že Tom Hiddleston byl tak skvěle teatrální a zároveň slizkej a zrádnej, což mimochodem je perfektní protipol k Thorově přímo čarosti, se kterou řeší všechny problémy. Samozřejmě, že mít záporáka, který je přímý protipol hlavního hrdiny a zároveň vyšel ze stejných podmínek, Funguje skvěle. Západák je v tu chvíli zrcadlo nastavený hrdinovi a jasně ukazuje, že kdyby náš skvělý kladěz udělal třeba jenom jedno špatné rozhodnutí, nebo možná jenom prožil jeden až moc špatný den, tak by mohl skončit na špatné straně, což nám jako divákům dává extra napětí, jakože, o, mohl by se třeba přidat k němu nebo ne, kdo ví. Proto často na konci slyšíte tu památnou větu, ty a já nejsme tak odlišní. Což teda ano, někdy si scénárista prostě řekne, že by mohl zkusit přesvědčit diváky. Že jsou si hrdina a záporák podobný, i když nejsou. Nicméně, Mám pocit, že mezi vším tím budováním sympatií, motivací a dalších věcí se prostě zapomnělo na absolutně primitivní techniku, která funguje extrémně dobře. Prostě udělat tajemného nebezpečného zmrda, který vypadá cool a srát na to. Zní to možná až moc primitivně, ale funguje to absolutně geniálně. Podívejte se na Dart Vadera v prvních Star Wars. 8 minut na plátně a kolik to udělá parády. Prostě poškrtí jednoho týpka podivnou magii, kterou nechápem, ukáže, že umí dobře pilotovat, vede jeden útok na tady loď rebelů hned na začátku a to bohatě stačí na jednoho z nejzapamatovatelnějších záporáků. Když už jsme u Star Wars, co třeba Boba Fett, ten vlastně nic neudělal, prostě jenom vypadal cool, chodil kolem a všichni nám o něm řekli, že je to frajer. Dokonce ani jeho absolutně stupidní smrt nezastavila doslova všechny fandy od toho, aby ho obdivovali. Tuny prodanýho merče, kniha morálního kódu Bounty Hunteru, tohle všechno z několika minut chození kolem a náletu do sarlakovy jámy. Nestačí vám to jako příklady dobře, co třeba Bill Skill Bill. Možná to není jeden z tradičně opivovaných nejlepších záporáků nebo něco podobného, ale podívejte se, kolik parády udělá za 10 minut na plátně ve dvou filmech. Proč všechny tyhle postavy tak dobře fungují? Je to asi ze stejného důvodu, z jakého funguje třeba žralok v čelistech nebo vetřelec. Prostě jsou na plátně krátkou dobu, během který kolem sebe vytvoří obrovskou auru kompetence a nebezpečnosti mají cool vzhled a kromě toho o nich moc nevíme. A je to právě to, že o nich skoro nic nevíme, co z nich dělá takový fenomén, protože lidi jsou prostě od přírody docela dost zvědaví. Jak dokázal Bill dát dohromady tým nejlepších zabijaček na planetě? Proč ho všechny poslouchali? O sakra, on doslova bojoval proti Pai Mayovi. Kurva, to musí být ale borec. Reálně nepotřebujeme nic vidět, vlastně, vlastně jinak. Reálně bychom ani neměli nic vidět, protože představivost nám dá přesně to, co je pro nás osobně nejvíc cool a je vystaráno. Kde se vzal tak obří žralok? No netušíme, ale evidentně to všechny zajímá, jinak by YouTube video, kde expert na žraloky vysvětluje, že žraloci reálně rostou celý život, ale bla bla bla, vlastně by nešlo, aby byl takhle velký, že jo, nemělo 8,5 milionu zhlédnutí. A Prometheus s Covenantem by nikdy nevznikly, protože by nikoho nezajímalo, kde se vlastně vzal vetřelec. A co bylo zač to obrovský tělo, který našli v troskách kosmický lodi v prvním filmu. Sakra mimozemšťany ve filmu znamení vidíme jenom 90 sekund a jak skvěle to funguje. Samozřejmě, že kolem všech těchto monster a postav, je taky vytvořená během filmu docela solidní legenda, kdy mnoho lidí mluví o tom, jak moc toho vydrží, nebo jak skvělí jsou bojovníci, nebo jak šílený je, že jsou takhle obrovský a tak dále, tak podobně. To, že postavy, ke kterým my jako divák už máme nějaký vztah, nám hypují tyhle ty záporá samozřejmě dělá poměrně dost práce. A já chápu, že to vlastně jde proti tradičnímu pravidlu filmu Show Don't Tell, neboli Ukáša nemluv o tom, nicméně tady v podstatě jsme u představ si to, ani to neukazuj, ani o tom třeba až tak moc nemluv, jenom nám ukáže, že se něco stalo, neukazuj nám přesně, jak se to stalo, nech nás si to představit a to evidentně funguje taky. Zní to jako zvláštně, zní to docela líně, zní to docela divně, ale evidentně to funguje. A upřímně mě začíná reálně otravovat, že na tenhle úplně jednoduchý, efektivní postup se totálně zapomnělo. Vlastně se mi zdá, že celkově udělat prostě jenom nějakou zlou entitu nebo monstrum bez motivace v Americe poslední dobou protizákonný nebo co. Proč musí být písečný lidi najednou vlastně nepochopený kmen? Ono je to docela cool, ale zároveň to dělá s obyvana a Luka a vlastně všech obyvatel Tatuinu zpětně tak trochu čuráky. To je ale hádám téma na úplně jiný video. Ne všichni prostě potřebují super komplikovanou motivaci, se kterou můžu můžeme jakožto diváci soucítit. Někdy je v pohodě nahodit jako záporáka monstrum, nebo člověka, o kterém pořádně nic nevíme, nebo ho prostě jenom někdo najal, aby se hrdiny zbavil, nebo je to prostě jenom super cool gangster, který si jen tak gangstruje. No, takových lidí ve skutečném světě taky najdeme hromady. A když se sedí u soudu, tak nikoho nezajímá, že je v mládí, já nevím, co opustil táta nebo něco podobného. Dokáže to ušetřit hromady času a navíc takhle vznikly snad nejzapamatovatelnější záporáci a monstra v historii filmu. Někdy prostě méně dokáže být mnohem víc. Ale neuhodnocení na kinoboxu nebo nakupování nálze, Odkazy v popisku. Ale třeba odběr na YouTube nebo členství na Hero Hero bohatě stačí hodit jednomu člověku a to jsem já. Dobrý jenom forek. Každopádně, nezapomeňte mi tady napsat třeba ještě nějaký komentář, dát like nebo dislike. A díky moc všem členům z YouTube i z Hero Hero za finanční podporu vám ostatním dosledování. No a teď už bohužel přišel čas, abychom si každý pluli po svém. Vy ideálně do popisku, abyste si mohli stáhnout a zahrát World of Warships. No. A uvidíme se někdy příště.